Ahoj, jsme tým Sněženky, soutěžíme v synchronizovaném bruslení, je nám průměrně 11 let a jsme z Brna. Sněženky jsou nejlepší, každý vám to dosvědčí, bruslí jako jedničky, jsou to naše hvězdičky. Tenhle pohár jsme vyhráli v mistrovství České republiky v synchronizovaném bruslení. Byl to druhý závod, který jsme společně jeli. Chtěli jsme dokázat, že jsme zaslouženě vyhráli to první místo z toho prvního závodu a dovedli jsme to.